O krajině píšu a rád se zdejší krajinou Drahanské vrchoviny procházím. A vydat se po stopách příběhu v krajině přináší vyšší kvalitu toho vnímání krajiny a člověka. Zavedeme vás do míst, která máme rádi, a proto se na ně opakovaně vracíme. Do míst, jejichž osobitost se odráží nejen v krajině samotné, ale také v charakteru zdejších usedlíků a v jejich nářečí. Víte, my jsme z Kořence, to je na samým vršičko Drahanských kopců. Říká se, že jeho nás konec chleba a začátek kamení. Bévá tady půl roko zema a půl roko chladno. Ale jináč jeho nás pěkně, tak voňavo a zdravo. Přistěhoval jsem se před lety. No už je to dlouho. Potkávám se s lidmi, kteří tu žijí celý svůj život. Já jsem tady prožil celý život, v podstatě 70 roků, no a mně se tady líbí, že jo. Říkalo se, že tady je nejčistší ovzduší, je to teda drsný kraj. Místní říkají, že jsou tu jenom dva druhy počasí. Zema a korevská zema. Tak dneska se pletou. Vlastně z Benešova pocházím, takže se vydávám právě tady tímhle směrem vlastně k Pavlovskému dvoru a do Pavlovských mokřadů. Já tomu říkám, dědictví otců zachovej nám, Pane, a udělejme proto něco, aby bylo ideál. Můj názor je takový, že když člověk v té krajině bydlí, tak by té krajině měl něco vrátit. Nikdo nechce bydlet někde v betonové džungli, ale chce, aby to kolem něho trošku vypadalo. Stav krajiny kolem nás se odvíjí od našeho vztahu k ní. Jaký kraj, takoví lidé.